Jedenkrát do roka nosí vás bílej slon. Mou noční monocestu vyzvání kostelní zvon. Zvon stoletý na věži má v noci sváteční hlas. Když bílej slon přichází, vánoční nastává čas. Vánoce jsou obdobím nejrůznějších rituálů a tradic. Ty se mohou lišit nejen kraj od kraje, ale také v každé domácnosti. Ovšem to, co spojuje snad každého z nás, je hudba. A tak už od počátku prosince můžeme ze všech možných míst slýchat vánočně laděné písně. Je to právě hudební vyjádření, které zvolili také v Kosticích, aby oslavili příchod svátečních dnů. Vánoční zpívání je v Kosticích tradicí, které se účastní domácí folklorní spolky a pěvecké sbory. To letošní odstartovali děti z místní mateřské školy, které si připravili komponované pásmo básniček a písniček. Když jsem byl ještě v kulturní komisi, tak jsme tuto akci vymysleli, že jako vánoční, předvánoční zpívání. A v počátku se to rozjíždělo vlastně pomalu, dneska vidíte, dneska tu vystupuje školka, mateřská škola Kostice, Kostičánek, vystupují ty ženy, ženský sbor Kostičánky, vystupuje tu sbor základní školy, pěvecký, ze základní školy je to i kapela, která nám zahraje a samozřejmě v neposlední řadě mužský sbor Kostice Tvrdonice, kde jsme teda vlastně z Kostic i z Tvrdonic. Ten program je každý rok podobný, stejný, nebo ho nějak vyvíjíte? Ten se vyvíjí vždycky podle toho, kdo tu vystupuje, koho na to vystoupení se ženeme, kdo jako chce vystupovat a kdo chce tady zpívat nebo nám předvést to, co se naučili. Takže to se mění, ano. Jak jste spokojen s účastí? Sokolovna je plná? Je to perfektní, to perfektně. To čím dál tím líp. Čím dál víc lidí chodí nejen třeba na tuhle tu akci, ale i na to předhorovní zpívání příklad, nebo na ty harmonikáře, nebo zúčastňuje se čím dál víc lidí tady v Kosticích, což člověka, který se tím zabývá a dělá to a má ten folklor a všechno ostatní rád kolem toho, takže to jenom potěší. Velký zájem o folklorní události může těšit nejen Bohumila Gála, ale také kulturní komisi při obci Kostice, která celou akci pořádala. Ta pozvala také Kostičánek, aby předvedl své vánoční pásmo. Jsou tam maličké děcka, jsou tam už větší děcka, takže musím vymýšlet vždycky takové, aby se zapojili všichni. No a tak letos jsme si dali takové pásmo draní peří, no a to se hodilo všem, že i ty malé děti byly zapojené, větší a potom ty koledy jsme do toho dali. Do posledního místa zaplněné Sokolovně se představil také místní školní sbor. Školní sbor funguje už třetím rokem, vlastně byl zřízen kvůli koncertu Petra Bendeho, s kterým jsme vystupovali vlastně poprvé a tento rok nás vlastně koncert čeká znovu za 4 dny ve Velkých Bilovicích. Sbor funguje vlastně díky základní škole, která nás jakože podporuje a měli jsme i vlastně vlastní trička, ale děcka jak rostly, tak už jsou malé, takže teď máme nový outfit. Jak jste se připravovali na dnešní vystoupení? Tak připravujeme se už od září, to znamená 3 měsíce, ale do toho ještě vlastně máme další vystoupení, na kterých máme jiné písničky. Jak byste zhodnotila, děti jsou šikovné? Jsou hodně šikovné a musím jim poděkovat i rodičům, že jsou ochotní je takhle vozit na ty akce. Na závěr vánočního zpívání se všichni vystupující sešli na pódiu, aby si společně zaspívali.